Zrovna nedívám už na to. Ne, není tě vidět. Tak. Výborně, dobrý, jdem. Jak se to nerozpustí, no. Vypadá, že se stydí. No. Taky malý drbatku. A je to jenom pro 10 lidí, jo, ta deska. To rozbím. A já jsem to to nemůžu, to rozbím. Dobrý, ještě nehažte. Budeme, kluci, my budeme potom počítat 5, 4, 3, 2, 1, 2. Tak, to je rok 2009, takže se s tím budeme pomalé loučit. Bude dolů do Masochy, tak počítáme všichni. 5, 4, 3, 2, 1. A máš to spočítat? No, za peněženku.